czas 2:42. Proszę o zabranie głosu MDC, Ciepek, Pyskiem, Grup Ostrawa, Kolejna, Pyskiem, Martin Szybor. Bezečka, zatažení hluboko a teď do klepnutí zhruba z výšky hokejovým výrazem řečeno mezi kruhy. Pozor, ale teď Procházka skóruje. Můžeme si všimat, že Hetrik více rozehrává dlouhé výšky pohledu, ale pozor, teď z protiútoku. Ale třeba to nebyl jenom ta šermovaná, jako kdyby tady byl nějaký. Ano, a je to gól do práze. Kočka zachytil míček, ale ne na dlouho. Vešel do výšky se vzpětce polovat a vůbec tak vyhrám volného úderu. Peša to zkouší z první a parádní ranou